Od 1. června až do konce října bude denně otevřena zahrada Černínského paláce, hlavního sídla Ministerstva zahraničních věcí České republiky. Zahrada začala vznikat ve druhé polovině 17. století, dokončovací práce byly v první polovině století 18. Bohužel historie zahrady byla stejně pohnutá jako historie samotného paláce. Ten se stal s postupem času pro Černíny neudržitelný a tak jej roku 1851 prodali armádě. Armáda jej přestavila na kasárna a tím palác i zahrada velmi utrpěly. Zahrada samotná byla přestavěna na hospodářský dvůr, kde byly kůlny, kovárny a stáje. K celkové obnově paláce i zahrady došlo mezi lety 1929 až 1934 pod vedením architekta Pavla Janáka. Na vzhledu zahrady se podílelo hned několik dalších významných architektů, například František Maximilián Kaňka. Mezi těmi dalšími byl Anselmo Lurago, pod jehož vedením postavil zenický mistr Jakub Schedel tento krásný pavilon. Další krásnou věc, ale ta už není nutně od architekta Luraga, je zahradní průčelí Černínského paláce, které zdobí socha Herakla zápasícího s Lénskou hydrou. Černínská zahrada se rozkládá na ploše téměř 2 hektary a je na údržbu tedy velmi náročná. Vzhledem k tomu, že se jedná o historickou zahradu, takže musíme konzultovat dendrology, historiky a podobně. Co se týče, většinou to děláme firemně, najímáme si firmy a máme na to naše 3 zahradníky, což teda obnáší poměrně dost práce pro ně. Takže oni si odpočinou akorát v zimě. Od června bude možné vstoupit do zahrady samostatným vchodem naproti loretě. Otevřeno bude denně od 10 do 17 hodin.